poslední naší atrakci bude atrakce Xtreme, večerní jízda. Výborné pozdrav, aby moje máme, že držíme si rád. Když je dobrý den, tak můžu se dobrý den, já bych budu vypadat vypadat. Jedeme. Let's go. Je to tady pozdravíme, moje mláde, že můžeme se jen. We'll be right back.
Naši více řadu jízde nám skončila, máme tady velice jízdy, další nový jízdy jde. Kupujte si jízdenky, pojďte se posadit, máme volná místa, pojďte k nám nahoru, pojďte. Kupujte si jízdenky, hurá na extrém, nová jízda.